Vítám vás u nové série, která nese název 5 věcí, které možná nevíte. Dnes se podíváme na hru Subnautica. Když máte prázdné ruce, to znamená, když v nich nemáte žádnou věc jako nůž a tak, plavete mnohem rychleji. Trosky, neboli Wrecks, nejsou z Aurory, ale jedná se o loď, která tam ztroskotala o něco dřív a má zároveň i bejsky všude po světě a můžete tam najít PDAčka, který vám trošku osvětlí ten příběh té posádky, která tam byla dřív. Asi jste si určitě všimli, že číslování v Subnautice je trošičku jiné. Momentálně je venku verze 33100, tak by to byla verze 0,33, kde by to bylo normální číslování jako v každý jiný hře, ale Subnautica se musí trošku lišit. Věci, které jste dřív našli v live podu, hned na začátku, byly náhodně generované. Mohli jste tam najít Sea Glide, mohli jste tam najít úplný nic, mohli jste tam najít třeba 2 titány. Teď tam vždycky najdete 2 světlice, 2x vodu, 2 mirror Ečka. A poslední bod, mapa není náhodně generovaná. Náhodně generovaný je terén na mapě. Ty biomy, které tam jsou, tak budou vždycky na stejném místě. Jediný, co je náhodně generovaný, je terén na začátku a to myslím, že už taky ne. A to si nejsem jistý. Fun fact na závěr. Kyklop a Seamoth měli dřív vypadat úplně jinak a sloužit úplně k něčemu jinému. Seamoth měl být přepravní, měl mít ohromný inventář a měl prostě jenom přepravovat věci z místa A do místa B, když to Kyklop měl původně sloužit jako vážně základna, měl to být asi 2x větší a měl to prostě sloužit jako základna, která bude mít i regenerovatelný zdroje energie, to znamená, že na to budete moct dát třeba solární panel a ona se vám bude doplňovat energie, když tam nebudete a tak dále. Ovšem od toho vývojáři upustili, protože kdo by si to postavil, tak by to potom bylo úplně jednoduchý a navíc ta mapa není tak velká, abyste museli mít plovoucí základnu. Budou zvětšovat mapu v dalších verzích, 40 000 verze by měla mít větší mapu a zároveň tam přibude další velká loď, která nese název Shark, pokud se nemýlim. Každopádně vy tu loď vidíte a určitě jsem se tam i opravil. Tohle by bylo pro dnešní video všechno, doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se příště, buď u série 5 věcí, které možná nevíte, a nebo u pátkohraní. Zatím čus.